Jana! Drazí přátelé, rodino a hlavně naši hrdinové. Dnes to neslavíme začátek nové kapitoly, ale potvrzení té krásné, kterou spolu už 2 roky píšete. Obnovení manželského slibu je něco výjimečného a pro mě je obrovskou ctí, že můžu stát jako svědkyně lásky, kterou obdivuji. No, už bulení. Byla jedna z prvních, komu jsem svěřila, že čekám syna. Byla mou oporou, jak v těhotenství, tak i po porodu, a když se mi narodila má druhá dcera v době, když byla se svým manželem ve Švédsku, sedla na letadlo a přeletěla kvůli nám do Čech, jen aby si mohla Karolínku pochovat ještě v porodnici. A právě proto je kmotrou obou mých dětí, protože jedna z těch nejdůležitějších osob v mém životě je člověk, kterému bezvýhradně důvěřuji. Moje sestra, kterou mi život nadělal trošku jinak, ale o to pevnější náš vztah je. A dnes stojí po boku muže, kterého si nesmírně vážím. Protože právě on je ten, kterého jsem si pro ní přála. Muž, který ji miluje, brání ji jako správný obránce, stojí při ní, podporuje ji ve všem, co dělá. Takový ten pár, u kterého víte, že se prostě našli. Jsou důkazem toho, že když se spojí 2 správná srdce, vznikne něco krásného a silného. A ještě víc než partneři jsou rodiče. A v tom jsou naprosto úžasní. Prostě skvělá máma a skvělý táta. Jejich syn si nemohl vybrat lépe. Přeji vám, ať se na sebe nikdy nepřestanete dívat s tou jiskrou, jakou jste dnes stáli v tváří tvář. Ať se vaše láska dál prohlubuje a roste, ať váš domov zůstává tak plný smíchu, tepla a bezpečí, jaký jste si ho společně vybudovali. Rád bych řekl pár slov a zkusím se to udržet krátký, protože když jsem viděl slohovou práci svědkyně, tak tady ještě nějakou chvíli budeme a věřím, že všichni už se těšíte na jídlo a hlavně na párty. My jsme se poznali během vlastně vzájemného působení v hokejové Plzni, kde jsem vlastně přišel na zkoušku díky Sklendovi, který sežral puk, doslova zlomil si, myslím, že lícní kost. Díky tomu já jsem dostal příležitost, takže Sklendo, nikdy jsem ti za to nepoděkoval. Dík, že si padnul do té rány. Kačku znám opravdu krátce, ale zase už jsem tady mluvil o nějakých pocitech, přijde mi, jak kdyby jsme se znali věčně a musím říct, že jsem strašně rád, že tě Sklenda potkal, protože vedle tebe strašně ožil. Chtěl jsem jenom vám popřát je tomu slibu krásnému. Dojalo mě to dneska stejně jako 2 roky dozadu. Ta láska, ta aura, která okolo vás je prostě hrozně vidět a nejenom vidět, ale hlavně cítit. Já vás mám strašně moc rád a přeju vám ze všeho nejvíc, ze srdce, hlavně zdraví, protože to je opravdu to nejdůležitější, co potřebujeme. Všechno ostatní se vždycky nějak vyřeší, ale hlavně taky samozřejmě štěstí do toho života. Jste krásný pár, krásná rodinka, tamhle Samík, úžasný, jedině takový spečetění té vaší lásky. Milujte se, rozmnožujte se a já doufám, že dneska se zaseje semínko, Sklendovo přání a vyjdou vám ty dvojčátka. Takže na manžele, mám vás rád a je mi ctí tady bejt.
Think of all the times we lay looking up out at the stars. Nervous of the way you make me feel. You're setting fire to my heart. Before you, oh, what was that? I don't recognize, now I'm looking back. How I adore you, it can't be matched, no. Ooh. All my love, I have only love for you. More than enough, the simple way we move to this day, this life, this madness. You're the constant and the cause for all my love, I have only love for you. We're all in over head and heart, but tell me who could have known? Oh, honestly, I never thought we'd meet and fall and land into this truth. Hoďte ty úsměvy, tak to má být. Ne ty umělý, ty normálně přírodní, takový ty, co nám dal Pán Bůh. A je třeba, abyste se tady celý den dneska bavili. A vám dvou, a tomuhle pokladu, co tady máte, fakt z celého srdce za mě, ale i za všechny, co tady sedí, vám přejeme jenom to štěstí, tu lásku, tu pohodu. A pokud přijde nějaký černý mrak, tak do něj oba dva foukněte, že když fouká jenom jeden, tak se to takhle točí a vrací se to. A když fouknete oba dva, on to dělá. A budete to mít tak jasný, jako to je nad náma.